Říká se jí Madame Trafačka, Blanka Čermáková. Žena s křehkou vizáží, která se kolem umění pohybuje od dětství. Působila i na Akademii výtvarných umění a potom s několika výtvarníky založila dnes respektovanou pražskou galerii současného umění Trafo Gallery. Její ředitelkou je Blanka již přes 15 let a stále překvapuje vytrvalostí a schopností realizovat neobvyklé nápady. Dobrý den, Blanko. Dobrý den, Tomáši. Jsem moc rád, že jsi si udělala čas. A já se tradičně se ptám, co byste dělala, kdybyste nedělala to, co děláte? No, to je těžká otázka. Já si myslím, že bych mohla asi dělat spoustu věcí, ale nevím, jestli bych byla tak šťastná, protože to, co se mě našlo samo, nebo co jsem si postupem času našla a ta oblast umění, ve které se pohybuju už vlastně od dětství, je něco, co je prostě bytostnou mou součástí. Takže asi bych pracovala v umění a třeba bych nedělala to, co dělám, nedělala bych galeristku, a nebo bych pracovala s umělci nějak jinak a snažila bych se jim pomoct ukázat jejich talent, což je moje role vlastně. Co je to nejhezčí a nejzajímavější pro vás na tom umění? Co vás na něm fascinuje? Ta nevyzpytatelnost a to, že vás to zasáhne tak silně, že nevíte, kde se to v tom obraze, v soše, ve videu nebo v něčem dalším bere. Že to ve vás může zarezonovat, že vás to přitahuje, že máte potřebu se na to pořád dívat, že máte potřebu s tím třeba žít, anebo pochopit, co je za tím, proč to vzniklo, kdo je tím autorem, co dělá dalšího. Je to, že vám to umožní zážitek, nebo přinese vás to někam, kam se sám bez toho prostředníka třeba nedostanete. Já jsem slyšel různé názory, že hodně to umění je o tom, co do toho dal ten autor, ale na druhé straně jsem také slyšel, že na tom vůbec nezáleží. Že to umění je o tom, co se na tom bere ten člověk sám. Jak to vidíte? Když vytvoří umělec něco, co nemá nějakou myšlenku a je to nahodilá věc, může vám to udělat radost, ale nepřinese vám to nic víc. Musíte být samozřejmě, i když čtete knížku, musíte být dobrým čtenářem a chápat, co tím autor chce říct. Když posloucháte hudbu, pokud máte nějakou zkušenost s tím daným s tou oblastí v hudbě, tak buď to přijímáte a jste schopen to zpracovat a nějakým způsobem to ve vás vytváří nějaké pocity nebo myšlenky, tak to samé je ve výtvarném umění. Jsou umělci, kteří vytvářejí obrazy, který pochopíte v momentě, kdy se na ně podíváte, protože třeba zobrazují nějakou scenérii městskou, krajinou, lidi, figury, cokoliv, co pochopíte, protože je to něco, co vám ukazuje váš dennodenní život. A pak jsou situace, kdy vám jenom něco naznačují. Vám ukazuje třeba abstraktní umění nebo konceptuální umění, ke kterému už se potřebujete propracovat, už potřebujete znát trochu pozadí. Někdy i ten figurální obraz může mít druhý plán, že na první dobrou vám ho, teď třeba můžu zmínit Lauru Limburg, se kterou mám intenzivní zkušenost teď vzhledem tomu, že se jí věnujeme v galerii, tak její obrazy jsou jako explicitně erotický, ale když zjistíte na základě čeho vznikly, že je to kritika sexuálního turismu v Asii, tak už je to něco jiného a taky to nepoznáte na první dobrou, když stojíte před obrazem, pokud si třeba o tom něco nepřečtete nebo nezjistíte. Takže je to důležité, abyste k věci přicházeli, nebo jsme přicházeli často informovaní a aby nám ta věc byla schopna k nám promlouvat, aby jsme ji byli schopni třeba pochopit. Takže je to za vás hodně o těch souvislostech, které si člověk musí. Takže vlastně je to i docela jako náročný. Svým způsobem jako člověka to je jako... Není to o tom, že si dám jelena v říji, který je krásný na zeď. Můžu taky, jasně. Ale ten váš přístup je takový jako sofistikovanější, že se vlastně na to musíte, že se k tomu musíte jako dopracovat. Já mám ráda několik přístupů a jsou... Je zajímavý vidět tu pestrou škálu, neříkám, že je jeden umělecký proud ten hlavní a ten důležitější než ty ostatní. Myslím, že každý má právo i třeba se dívat na nějakou krásnou věc, která je čistě estetická a třeba je to hezký design a nemusí vám sdělovat nějakou hlubší myšlenku, může to být věc užitná, ale může vám to přinést nějaký zážitek. Určitě jsou lidé, kteří jsou tak vzdělaní jako vy, kteří se v tom takhle pohybují, kteří ty souvislosti jako i chtějí hledat. Jakou máte zkušenost, jak se na to dívá jako běžná populace? Vyvíjí se to nějak, musí oni ty souvislosti, jako chtějí ty souvislosti, jak to vnímáte, jak je v současné? Asi se nedá úplně paušalizovat. Ano. Já nedokážu říct, kolik procent lidí ze společnosti chodí se dívat na výtvarný.
Tohle statistiku já vlastně neznám, nevím, jestli existuje, ale tak dokázala bych se odhadnout, že je to, dejme tomu, při hodně dobrý vůli čtvrtina společnosti, která se zajímá o umění obecně, dejme tomu, a o výtvarné umění jako takový. Myslím si, že se lidi postupem času stále mladší do galerii dostávají se zájmem a že se nebojí se na to ptát. Protože obvykle byla asi největší bariéra v tom, že jste přišel do galerie, bál jste se promluvit a bál jste se zeptat. Tak někde to v těch větších galeriích vlastně do dneška, protože není úplně jednoduchý přijít do velké instituce a hned se ptát, prosím vás, vysvětlete mi, o čem tahle výstava je, dostanete nějaký diskovou zprávu nebo nějakého průvodce a musíte se s ním poprat sám, anebo jsou příležitosti, jako jsou nějaký doprovodní programy, což dělá většina galerií, včetně nás, že dělají přednášky, dělají doprovodní program typu komentovaný prohlídky, takže tam máte možnost se ptát. A my jsme poměrně malá galerie, to znamená, že tam sedí kustod a my jsme hned za druhými dveřmi. A když někdo chce si o tom umění popovídat, pochopit, o čem ta výstava je, co je to za autora, tak kromě toho, že jsme tam rádi pro to, aby jsme diskutovali s těmi lidmi, tak vydáváme publikace a snažíme se o to, aby jsme přiblížili toho umělce jak z pohledu odborného, kurátorského, tak z pohledu samotného autora. Jsou tam rozhovory s těma autorama, takže oni mají možnost odhalit svoji osobnost přirozeně a není to jenom za nějakou odbornou plentou, dejme tomu, když to tak řekneme. A co je dobrý si jako uvědomit, pokud nejsem v tom umění vzdělaný a vlastně po něm nejdu, jako do jaké míry s tím mít, protože ono to dost často, na spoustu lidí jako může působit, že to je hodně intelektuální, že to je vlastně náročný, že vlastně se musí do toho hodně jako ponořit, musí hodně zjišťovat a tak dále, jak to vidíte. Nesmí se bát, když to chtějí poznat, to je u čehokoliv, prostě najít si to, co pro ně bude blízký. A necítit se méně ceně, pokud neznám celou škálu výtvarného současné umění, to nezná téměř nikdo a je to furt nějaký věčný poznávání a myslím si, že je dobrý prostě najít prostředí, kde třeba dělají výstavy anebo se věnují umělcům, který vás zajímají, vás baví, máte důvod tam chodit a pak vlastně postupně tu informovanost vlastně získáte a vlastně najdete si svoje cesty, budete si vyhledávat na internetu, co ten autor dělá, budete ho sledovat na Instagramu, budete vlastně poznávat sám sebe v tom, co vás oslovuje v tom umění. Já jsem jednou koukal na nějaký dokument o nějakém největším plagiátoru umění, který jako uměl namalovat obraz jako kdokoliv jiný. Jo. A on sám o sobě říkal, že je umělec, jo, že je fajn. A mě tam tenkrát strašně zaskočilo, že tam byl nějaký kunsthistorik, který říká jako hele, sorry, jako není. Jo. Protože ta nejsilnější věc v tom umění není to, že někdo namaluje obraz jako Picasso, ale že Picasso v určitý moment namaloval nějaký obraz, který jako posunul ten svět. Takže to je vlastně jako takový jako záznam toho vývoje, toho umění. Takovejhle jako vývoj toho člověka je vlastně to, jak to umění je dobré brát, tak jak teda sledovat ten vývoj? No, jedna věc je sledovat vývoj dějin umění, ano, a druhá věc je sledovat vývoj toho daného umělce. Ano. Říká se, že každý umělec, pokud stojí za zmínku v historii dějin umění, ano, má alespoň jeden silný moment ve své kariéře, ano, který je pro něj zlomový. To znamená, že buď si najde nějaký svůj jako výrazný rukopis, ano, díky kterým ho poznáte i za 5 let, a nebo zaujme společnost natolik, že ho vlastně už pak má důvod sledovat. A teď je otázka, jestli v tom, co si vlastně pro sebe našel, je schopen se vyvíjet dál, a nebo vlastně opakuje to, co ta společnost po něm chce, vyžaduje, očekává, a to je to dělat to samé, v čem byl úspěšný. Z mého pohledu, a myslím, že z pohledu většiny jako dobrých umělců, je největší a nejbolestnější ten okamžik, když máte překonat to dobré, to nejlepší, co jste vlastně ve svém životě v tom umění udělal, a najít si jinou cestu, najít, hledat odbočku, nebát se dělat experimenty a hledat vlastně nějaký posun, nějaký vývoj. Na začátku je asi dobrý si, pokud člověk do téhle oblasti proniká, zjistit sám na sobě jako divák, co máte rád, jaký druh umění vám je blízký, a pak si vlastně třeba najít několik světových a českých umělců, kteří se tomu věnují, a třeba je dlouhodobě sledovat, ať už teda na těch sociálních sítích, anebo v průběhu jejich rozhovorů na výstavách, knížkách a tak dále. A vidět jejich vývoj, jakým způsobem se vlastně posouvali
poznat jejich cestu osobní, která je dost často jako plná peripetií. Mně se líbí ten pojem, možná toho bych se trošku chytil, ten zlomový moment. Jo. Kdy se ty zlomový momenty u těch umělců objevují? To se nedá říct ani statisticky vykázat. Ne, jasně, o to mi nejde. My třeba máme jedno velké téma, kterému tady často docházíme. A to je jako určitě spokornění. Nejlepší manažeři jsou, kteří mají v sobě pokoru. Ale ta pokora jako nepřijde sama od sebe. Je to o to, že někdo prostě zkusí poprvé nějakým způsobem něco vytvářet, anebo je to bolavý. Já si myslím, že to má každý měsíc. Tam záleží na povaze, na přístupu, na technice a může to přijít náhodou. Ale v důsledku nějakého dlouhodobého vývoje prostě zkoušíte nějakou techniku a najednou zjistíte, že vám to jde tak snadno, že jste schopen dvouma tahama vystihnout nějaký předmět, který nikdo podobným způsobem nevystihne. Takže určitě někdo potřebuje, aby ta cesta byla bolavá, aby ta bylo hodně pádů. Někdo potřebuje, aby ze sebe vydal maximum a trvalo to dlouho a pak jako vydoluje ten diamant, krystal nebo cokoliv. A někdo má talent, někdo se s talentem narodí, ale je problém v tom, jak ho uchopí, jak s ním pracuje, jestli má dost inteligenci a další přidaných hodnot, který k tomu umění potřeba jsou taky. A jestli je schopen vlastně to někomu ukázat a nějakým způsobem prezentovat na veřejnosti, jestli udělá jednu věc za rok, anebo jestli jich udělá 250 a jestli ta hodnota v těch 250 je pořád stejná, anebo jenom v jedné věci ročně. A kdo určuje, jestli ten moment byl dostatečně jako zlomový, jestli to za to stojí? To je on? To jsou ty umělci? Nebo je to ten svět? Já si myslím, že to pozná samozřejmě i ten sám autor, že se mu něco výjimečného povedlo, že je to něco silného, ale pochopitelně dost často z reakcí teda té společnosti, nějaké odborné veřejnosti, ze strany jeho kolegů, umělců, který vlastně znají tu podobnou cestu, jak je složitá, jak se k nějakému výrazu člověk dlouho propracovává, takže je to, řekla bych, jako vícero faktorů, který to vám vrátí zpátky v té energii, v té nějaké kritice, která je vlastně pozitivní. Takové zlomové dílo, jak jako působí? Co to třeba ve vás jako dělá, když to cítíte? Já bych spíš asi řekla, že když je to dílo silné, je to obraz, nebo je to zvuková instalace nebo cokoliv jiného, tak by měla stejně silně zapůsobit na člověka, který je informovaný, jako na člověka, který k tomu v podstatě náhodou přijde. Tak to je moje jako idealistická verze kvalitního umění, že nepotřebujete si načíst romány, abyste poznali život autora, jeho utrpení, abyste věděl, co musel všechno obětovat pro to, aby tohle dílo udělal. Ta věc by měla mluvit ideálně sama za sebe. Ať už máte prostě 20-letý studium jeho vývoje za sebou, anebo ne, a vlastně jste schopen, nebo to dílo na vás mluví tak silně, že vy jste schopen ho prostě takhle silně vnímat. To názvosloví, které používáte, strach, oběť, silné a tak dále, ono to vlastně vypadá, že to jsou všechno jako záznamy nějakého jako útrpného procesu. Já si myslím, že je jako velmi náročný, abyste měl vhodnou povahu na to, abyste přežil v tom umění. Protože je tam velká míra introvertů, kteří jsou nesmírně nadaný a kteří se jsou schopni prosadit třeba jenom díky kurátorovi, protože nemají rádi širokou společnost, nemají rádi mluvit o svém díle. Je to vlastně pro ně oběť. Každá vernisáž nebo každý stres s výstavou je pro ně něco jako extrémně nepřijatelného málem a je to nějaký milník pro ně velký, ale ví, proč to dělají a ví, že je to naplňuje, takže jsou to pochopitelně i nějaký pozitiva. A pak jsou umělci, kteří malují, sochají nebo dělají jakýkoliv jiný umění velmi snadno, ale myslím, že je to důsledek toho, že už si vlastně vydobili tu cestu a našli si ten svůj projev, tu techniku, to téma třeba a vlastně, ale je, není nic zadarmo, bych řekla. Takže to tam je, takže je to v tom procesu. Jste teďka zmínila teda galeristy, kurátory a tak dál. Já jsem před x lety viděl film Basquiat. On byl, ten Basquiat sám o sobě jako velmi zvláštní. To, co mu nejvíc pomohlo, byla ta galerie.
Jo, byl to nějaký ten kurátor, síla toho galeristy, toho, jako kam se zapíchl ten prst, tam byl strašně, strašně důležitý. Jak je to třeba u nás? Neřekl nám, kolik je vlastně v Čechách galerií, které by měly takovou sílu, aby vyzvedli naprosto neznámého autora a udělali z něj hvězdu, jenom díky tomu, že mu vlastně udělají to zázemí a to prostředí a to, že ho jako veřejnosti prezentují tak, jako že to je ztracená hvězda, anebo že ho našli na ulici a že prostě, ale samozřejmě tyhle příběhy se dějou a veřejnost, ani ta odborná, se nedá manipulovat úplně jednoduše. To znamená, že i když by takhle vytáhli prostě z plzeňského paneláku, dávám příklad, myslím na jednoho konkrétního autora, někoho, kdo, komu udělají velkou výstavu, udělají knížku a veřejnosti ho představí jako hvězdu, tak když by v tom jeho umění nic nebylo, tak samozřejmě strhne to nějakou jako lavinu, dejme tomu zájmu, ale ta může být krátkodobá a pak se počase ukáže, že to bylo vlastně jenom takový jako šplouchnutí ve vodě nebo v moři. Takže já si myslím, že není úplně jednoduchý obalamutit ten svět, pokud byste chtěl ukázat někoho, kdo talentovaný není a kdo si to vlastně nezaslouží, takže ať už u toho Basquiata nebo jiných umělců je vlastně skvělý, když se stane, že se propojí ty cesty a objevíte někoho nebo umožníte prostě ukázat to jako, když řeknu světlo, tak je to hodně nadnesený, ale myslím teda ty naší malé české veřejnosti někoho, kdo pro ně známý není a otevíráte jim další cesty. Což považuji za roli té galerie. Seznamovat s talentovanýma novejma lidma nebo se vracet k těm, kteří už jako jsou pro vás známí, ale zajímá vás třeba po 3 letech, kam se posunuli, čemu se věnují a tak dále. Takže je to vlastně takový, jako mě napadlo, jako opodstatněné, jako opravdu na něčem postavené PR, které je dobré, aby se někdo profiloval, na něčem tady tam vlastně stavět a vlastně možná i zpřehlednit světu toho daného umělce a tu cestu. Že to je role galeristy. Tak to na druhou stranu, před chvilkou jste vlastně i říkala, že jako ten galerista, kurátor může tomu umělci hodně pomáhat. Jak mu může pomáhat a do jaký míry? Jako vybíráte struny, na který u něj zahrát, jako v čem by měl jít, a jako, nebo jak může pomáhat? Ne, já nemám úplně ráda představu, že galerista nebo kurátor, a že se to děje, my to neděláme, protože to prostě blízký nám není, ovlivňuje autora v tom duchu, že mu říká, tohle maluj, tohle dělej, tohle se prodává, tohle mají lidi rádi. Takhle my nefungujeme. Ale když se představíte umělce, který chodí 20-30 let do ateliéru každý den a je tam sám a vlastně sám se sebou a tvoří věci, které mu přijdou důležitý a pak třeba po 2-3 měsících je ukáže nějakému kurátorovi nebo jiným umělci a zjistí, že vlastně po konzultaci s někým už se na to věc dívá trochu jinak, tak je vlastně hrozně důležitý, aby ten umělec měl možnost nebýt sám v těch pocitech, neutvrzovat se v tom, aby neměl pocit, že dělá věci, které hodnotu nemají, anebo že ji mají třeba příliš vysokou. Takže je to nějaká korekce třeba, dejme tomu toho, jak má vnímat svý umění. Protože už zná ten vývoj a třeba sleduje teda díky tomu objektivnímu odstupu, tak jim může říct, hele, tohle už děláš moc dlouho, myslím si, že už tam v tom nenacházíš nic nového, zkus a neboj se jít víc tady tímhle směrem. Nerada to přirovnávám k nějakým koučům, ale přeci jenom je to, na každý životní cestě vám může někdo pomoct poradit jenom tím, že vám přinese nějakou myšlenku a někam vás nasměruje. Jenom na vás, jestli ji použijete, jestli to tím směrem dá. Já jsme zmínili nějaké ty zlomové momenty a my jsme tady v nějakých diskuzích několikrát narazili na to, že člověk vlastně v průběhu svého života má několik, jako běžný obyčejný smrtelník, nemusí to být jenom umělec, že prochází nějakým, jako my jsme tomu říkali, maturity. Jo, vlastně se to jako docela jako hezky potvrzovalo, že nějaká maturita je kolem toho 20., nějaká další maturita je kolem 40., 50. roku, kdy si lidi zase uvědomují, jako kam by měli jít. Pak jsou nějaké maturity třeba kolem 70., 80., jsme se taky bavili, že vlastně jako lidi se nějakým způsobem jako posouvají. A mě by vlastně zajímaly ty zlomové momenty, nebo ty vývoje těch lidí. Je mi jasný, že můžou být lidi, kteří se jako ztratí na cestě. Ale jak to má vlastně ten umělec? Je něco podobného, čím on tady tím prochází? Většina těch umělců studuje na vysoké škole,
To znamená, že v průběhu nějakých 25 let života opouští prostředí, který ho spoluvytvářelo, kde se nějakým způsobem snažil najít tu svoji cestu, anebo naopak prostě zkusit všechny, aby věděl, kudy se nevydat. A pak opouští vlastně prostředí, který je pro něj nesmírně komfortní, protože by mu mělo nabízet kromě toho společenství lidí, kteří v fotkách trpí stejnými problémy jako on, že se teda věnují něčemu, co většinová společnost nepovažuje za důležitý, nepovažuje za srozumitelný, a on se tam cítí dobře, protože už není vyňatý z té společnosti, ve které se pohyboval předtím. Konečně vlastně našel někoho, kdo má vlastně stejný jako životní naplnění a stejnou obsesi, a vlastně důvod, proč umělec zase často dělá to, co dělá, je, že nemůže dělat nic jiného. Že to je vlastně, ano, nemůže si pomoct. Takže to bych řekla jako nadneseně, to jsou asi ty nejhezčí okamžiky, nebo bych se doufala tvrdit, že to by měly být nejhezčí okamžiky, kdy teda je v tom společenství, má možnost neustále jako zabývat těma problémama kolem umění, a pak najednou teda opouští plus minus 25-26 letech tu školu, a v ten moment dochází podle mě jako prudkýmu pádu z vysoké skály. Já to tak vnímám. Já jsem pracovala 14 let na AVU a vlastně jsem obdivovala opravdu každého studenta, který nejenom do té školy nastoupil, ale vydržel tam těch 5-6 let a měl odvahu vlastně do toho světa jít s představou, ano, já se budu věnovat umění, bude to můj denní chléb, budu to dělat tak dobře, že bych se tím živil, a mám víru v to, že prostě nebudu muset dělat nic jiného. A pak to se samozřejmě přirozeně stane, že zhruba 4% se tvrdí těch absolventů se věnuje umění. 4%? 4%. 96% nepřežije. 96% přežije v jiném oboru. Jasně, ano, ano. Jasně. Dělá něco příbuzného, to znamená učí, to znamená restauruje, to znamená pracuje u filmu, divadle. Dělá to svoje povolání, ale jiným způsobem. Pracuje v reklamkách, protože jsou to lidi, kteří jsou kreativní různým způsobem. A třeba... Takže vlastně 4% přežijou ten pád z té skály. Jsou ti, kteří jsou schopni se živit tou svojí uměleckou prací. Takže to už se jako to síto poměrně dost jako radikálně vyčistí. A to bych řekla, že se neukáže okamžitě po té škole, ale dost už vlastně při té škole se může ukazovat, už některý studenti vystavují a už mají vlastně tu dráhu nějak nakročenou, ale někdo potřebuje právě tu nejistotu toho, že už nemá za sebou tu alma mater, že tam nemá někoho, kdo mu pomáhá, ale vlastně paradoxně ty vztahy, které se na té škole vytvoří, jsou nesmírně důležitý právě pro to překlenutí tohohle mezidobí. To znamená, pokud jste umělec a chcete vlastně pracovat v tom svém oboru, tak vás škola má napojit na ten život a vlastně naučit se v něm orientovat, co se bude dít potom. Takže ať už je to v tom duchu, abyste měl správný vazby a věděl, do jakých galerií máte chodit, s kým se třeba nějakým způsobem seznámit, kdo pro vás je blízký, jaký kurátor by vás mohl pochopit a pracovat s váma a tak dále. Jak vlastně vyřešit účetní záležitosti. Umělci jsou dost často před srucením, když mají pochopitelně před sebou nějakou tabulku, kterou mají vyplnit, nebo formulář, nebo věci, které jsou z běžného denního života. Já to absolutně nezlehčuju a chápu to, protože mají jako, jsou geniální v něčem jiným, takže by ty školy jim třeba měly pomáhat v těchto praktických věcech, aby věděli, co je teda čeká po té škole. Takže ta první, respektive druhá maturita, dejme tomu, bych řekla, že je v tomhle momentě. A pak přichází momenty, kdy třeba vám velká galerie, respektovaná, nabídne výstavu solovou. Tak to bych řekla, že je další zlom. Na někoho to působí dobře, protože potřebuje stres a potřebuje pod tlakem vlastně tvořit. Pro někoho může být milníkem to, že jeho dílo si koupí do sbírky nějaký jako velký sběratel a tím ho vlastně jako uzná a vlastně zveřejně respektuje. To, že se jeho dílo prodá na nějaké aukci a třeba i zahraniční, že si ho vybere nějaká galerie na prezentaci na zahraničním veletrhu anebo na výstavě a tak dále. Teď už byste dalo říct, že už je všechno v pořádku. Jo, že to jako, že to jako dali. Jo. A mě teďka zajímá vlastně, kde třeba berou tu inspiraci. Jak se to posouvá, čím jako procházejí, jako jaký mají ty další etapy. Jak dělají to, že prostě se posunou.
a že sami sebe nevyžírají. A tak dále, tak dále. To je strašně individuální. Já myslím, že je to jako asi lepší mířit a cílit na konkrétního umělce. Ano. Ale jsou umělci, kteří se bojí experimentovat a pak vykrádají sami sebe, protože je právě veřejnost ujišťuje v tom, to je to, co my od vás známe, to, co od vás chceme a to, tohle vám zaplatíme. My si nebudeme kupovat něco, co vlastně nemáte ještě tak dobře ošahaný. Takže tam vlastně pravidelně dochází k nějakým propadům. Pokud ten umělec se chce pochopitelně někam vybíjet, tak tím, že ukročí stranou, tak najednou slyší, ale tohle se ti vůbec jako to, co se dá srovnat s tím. Proč neděláš ty psy? Jako Jasně. Ale vlastně mít sílu na to jít vlastně jiným směrem, než ho ta veřejnost chce, aby šel, tak myslím, že to jako v průběhu života se děje vlastně neustále, protože jste kritizovaný za něco, že děláte vlastně něco jiného, než jste doposud dělali. No vlastně, co tam, jako teď mě napadá, jsou ještě v nějakých jiných než těch uměleckých sférách lidi, kterým se říkají kritici? Že já mám pocit, že ty umělce vlastně furt někdo kritizuje. Oni v nějakém tom tvůrčím bolavém procesu s něčím přijdou. A pak někdo přijde a zkritizuje. No, těžko říct, no, jestli ještě, to je zajímavá otázka, no, jestli jsou jiný obory, který to potřebují, protože umělec pracuje s divákem, který ho nezná. To není, že si dáte schůzku s někým, poznáváte se a pak zjistíte, ano, budeme spolupracovat, protože já vám věřím, vy děláte dobrý zboží, nevím, cokoliv vyrábíte nebo děláte právní služby. To není tenhle druh spolupráce. Takže umělec potřebuje tu veřejnost a vlastně vystavuje sám sebe na odiv, anebo v rámci ty kritiky. Že lidem jako pomáhá, když je někdo pochválí, že jo? Že to je prostě jako nejlepší, nejpozitivnější, ale prostě v umění se kritizuje. A tak ono, každý umělec to taky vnímá jinak. Někdo potřebuje kritiku, aby se někam posunul, a někdo má rád, když ho pochválí i za věc, která dobrá není. Ale s tou kritikou to je zajímavá otázka, no, to tomu jdu přemýšlet. Každopádně je tam jeden vlastně parametr úspěchu, který, myslím si, že stojí za to, aby jsme ho možná i trošku napravili. A to jsou ty peníze. Jo. V současné době, co se děje na trhu, inflace a do čeho dávat a jako to. Ona investování do umění, je vlastně, mně přijde, že to je na jednu stranu velmi zajímavá věc, člověk se může hodně, hodně naučit, ale může tam být i ten potenciál, že se to někam posune, i když existuje celá řada knih, které v poslední době hodně třeba nadávají na to, co se stalo s tím trhem současného umění, který jako, kde to je jako úplně nesmysl, ale na tom, jako na tom mezinárodním prostředí. Jak je to s těmi penězi, jak je to s tím investováním, jak je to s uměním u nás? Dává to smysl, jak to vypadá, jak to popisujete, jak to vidíte? Je taky asi hodně široce postavená otázka. Jedna věc je, když jste sběratel a máte rád umění nežijících umělců. Jasně. To je jedna kategorie, bych to tak asi tak jako uzavřela. To je něco, čemu my osobně se třeba nevěnujeme, takže tam vlastně dochází to k tomu, o čem mluvíte vy, že se dost často vyšplhají ceny. Vzhledem k tomu, že ten trh je vlastně uzavřený a jednou za čas se objeví nějaký zázračným způsobem v nějakém majetku nové dílo od toho umělce. Tam jako dochází k těm velkým obratům, velkým číslům a možná k něm někdy těm nafouklým bublinám, ale to je proto, že už teda ty umělci nejsou schopni vytvořit další díla. A pak je teda ten svět, dejme tomu zaplať pánbu těch žijících umělců, kterému se teda věnujeme my. To je svět, který vlastně, abyste měl pocit, že můžete do něčeho investovat, velmi nestabilní. My vlastně nemáme politiku naší galerie založenou na tom, že bychom dělali našim sběratelům nějaký finanční odhady, kam se posune dílo tohohle umělce, dejme tomu horizontu 5 let. V tom se absolutně jako nechci angažovat. Já to vnímám tak, že pokud bych měla, teď si vymyslím, částku 10 milionů korun, anebo jenom 1 milion, kterou bych chtěla investovat do umění, tak půjdu primárně za tím, co mám ráda, čemu já věřím. A to, jestli to bude mít tu investiční předanou hodnotu v horizontu dalších 5-10 let, bude pro mě příjemný bonus. Nebudu to brát jako 100% bernou minci. A abych měla, nechci říct jistotu, ale spíš jako
abych věřila tomu, že tomu zúročení nějak tam dojde, tak je potřeba ten čas tomu věnovat a vlastně nejít jenom teda čistě směrem toho vašeho vkusu, ale právě potom už máte tendenci se poradit s někým, kdo víte, začnete věřit, že tomu rozumí, že vás přivede tím správným směrem a pak už sledujete třeba autodráhu toho umělce, jakým způsobem se posouvá a jestli expanduje, dejme tomu, do světa, nebo jestli se vyvíjí v rámci v tom svým projevu. Pak taky zjišťujete, jak jsem už jednou zmiňovala, kolik děl třeba za rok ten autor vytvoří, jak je to pro ně jako složitý. A pak chápete, proč obraz někoho stojí 50 tisíc, od někoho stojí 200 tisíc. A víte, že ta kontinuita toho hledaného umělce je tam prostě stabilní, že i když má třeba nějaký osobní výpady životní, jako máme všichni, takže je schopen se vlastně vrátit zpátky, protože nemůže jinak, je to jako jeho ta životní cesta. Když sledujete, jak ten autor vystavuje, jaký galerie ho vystavuje, jaký galerie s ním spolupracuje, jak se vyvíjí jeho cena třeba na trhu, tak to by měly být pro vás signály, ano, tohle je autor, kterýho bych si, protože mám rád to, co dělá, a ne proto, že tam vidím ten potenciál toho ekonomického růstu, si ho pořídím a budu doufat, že za 10 let, anebo moje děti z toho budou mít nějaký profit. Jasně, a když ne, tak mají něco hezkého doma. Přesně tak. Jasně. Je tady ještě jedna věc toho umění. Jsme se bavili o tom rozvoji, o tom vývoji, jo? Jak to jde. Vy se vlastně hodně zapojujete nebo zaměřujete na ty umělce, kteří mají akademické vzdělání. Je to tak. Jo, a teďka dejme tomu, že prostě někdo je účetní a prostě, když se ho někdo zeptá, co by dělal, kdyby nedělal to, co dělal, tak říká, abych si byl umělec. Mm-hmm. A prostě v úderem 50. roku si řekne, hele, já chci být umělec. Mm-hmm. Je v současné době vůbec jako šance tady s tím, krom toho osobního vnitřního naplnění, který teďka jako neřeším, je možný se tady v tom jako světě dneska prosadit? Neřekla bych, že je to úplně snadný, když vám je 50, s něčím takovým začít. Jasně. Protože si myslím, že vám uteklo prostě minimálně 30 let života, kdy jste měl veřejnost seznamovat s tím, co děláte a učit se to, co vlastně dělat chcete. Takže, jak si říkáte, že v 80, 90 nebo 70, 80 přijdete další maturita, možná se k tomu ještě dostanete, možná se dožijeme toho milníku dalšího, ale rozhodně je na scéně zaplať pánbu spousta lidí, kteří mají svoji cestu jinou, jsou ale silní v tom svém přesvědčení natolik, že se tomu umění věnujou a tu školu nenavštívili třeba z toho důvodu, že vlastně nevěřili, že v nich nezdeformuje nějaký pohled, že budou chtít věrný být sami sobě v tom, čemu se chtějí věnovat. A my jsme vlastně, když jsme začínali před jako galerie před 15 lety, tak jsme vlastně, bych řekla, možná 50 na 50 spolupracovali s umělci, když to řeknu, z ulice, protože jsme byli hodně napojení na street art a na lidi, kteří vlastně z toho malování muralů a běhání po ulicích se stali vlastně renomovanými umělci, kteří malují obrazy a třeba někteří, ne všichni, ty školy mají. Mě totiž jednu věc bych jako trochu poopravil, protože to je věc, která mě strašně jako fascinuje na tom. Když si představíte, jakým způsobem se posouvá doba dožití, Harari psal, že je velmi pravděpodobné, že se můžeme dožívat 150 let. Já jsem o tom četl teďka několik knih, o tom, že se můžeme jako, že těch 120 by mohlo být celkem v pohodě. A že prostě jako už naše generace má velkou šanci, že ta stovka tam bude. Což když si to vezmu, tak ano, máte pravdu, že začínat s 50 můžeme jít pozdě, to je půlka života. Tak pokud budete, teď jako budeme, ano. My jako schopni fyzicky něco dělat, a nebude to jenom duševní, levitace, dejme tomu, tak proč ne? Samozřejmě, jako já neodrazuju vůbec nikoho, a líbí se mi třeba, když někdo prodělá nějaký jako životní katarzi, dejme tomu, v vyšším věku, tak teprve hledá třeba to, co ho životně naplňuje a najde si v tom jako sebevyjádření něco nesmírně důležitého. Neřekla bych, že bude snadný pro něj se prostě probojovat mezi tou jako ranařskou mladou vrstvou lidí, která prostě se do těch galerií postupně dostává. Mně se líbilo, že jste říkala, že si vlastně nemůžu pomoct, že tam je to puzení, že to chce ven. Takže dejme tomu, že to tam je. Jo? Že někdo prostě jako má tady to palivo, jo? Na který jako může jet. Co si myslíte, že je dobré, aby v tu chvíli jako takový člověk dělal? Bez ohledu na to, jestli to je nebo není těžký. Prostě mám puzení, chci. Super, tak co teď?
Tak jedna věc je chtít, druhá věc je umět to řemeslně, třeba jasně, to, co chci dělat. Okay. Takže pokud to umím i řemeslně, super, když neumím, tak bych šla někam se poradit, kde by mi to mohli ukázat. Takže chodit do nějaké školy, nějaké kurzy navštěvovat a tak dále. A získat v tom nějakou jako automatičnost nebo prostě nějakou jako profesionalitu, dejme tomu. A pak bych v momentě, když budu mít pocit, že už toho mám dostatek vytvořeného, že je to reprezentativní vzorek práce, tak bych šla za někým, komu bych to ukázala a zeptala bych se, co si o tom myslí. To znamená, buď bych šla třeba za nějakým pedagogem na vysokou školu, kteří jsou vlastně zvyklí mluvit se studenty, ať vám je třeba 20 anebo 50, samozřejmě i tam berou studenty, kteří jsou jako se jiných generací věkových. Takže šla bych za někým, kdo mě je schopen k tomu něco říct a posunout mě třeba v chybách, které dělám a které potřebuji někam jako nasměrovat. A pak bych v další řadě, když budu mít takový pocit, že už teda mám dostatek prací a chci ukázat světu a chci teda slyšet, jestli jsem, nejsem dobrá, tak bych asi šla za nějakým galeristou a zeptala bych se, jestli je to něco, co by je zajímalo. Mají tady v tom lidi si dávat jako vysoký cíl a jít za nejlepšíma galeristama, nebo prostě jako stačí? Co myslíte? To je těžký říct. No já osobně bych, podle toho, jak si asi věří, no. Myslím si, že je důležitý začít tím, abyste neměli obavu třeba jít opravdu za nějakým pedagogem na vysoké škole, protože tam dostanete tu radu nejlepší, bych řekla, nebo jednu z těch nejlepších, nebo lidí z oboru, kteří takovou školu vystudovali a budou mít teda schopnost třeba vám říct co nejširší jako spektrum informací. To je ta fáze, dejme tomu studijní, vývojová, a pak asi bych se našla tu galerii, která prezentuje umělce, kterým se já podobám, a tam bych šla. Ještě jedno téma, které jsem chtěl naťuknout. A ono to možná je to i trošku na začátek toho našeho rozhovoru, ale myslím si, že tomu můžeme dát i to závěrečné vyznění. Jo. Před 100 lety tady bylo pár nějakých základních kategorií v tom umění, jo, se kterými se pracovalo. V současné době je to velmi nepřehledné. Jo, co vlastně jako co je a co není umění. Ano, už před 100 lety se to řešilo, proč je pisoár umění a tak dál. Jasná věc. Ale kam se to dneska vyvíjí? A kam si myslíte, že to jde? Jako jak se v tomhle trošku jako vyznat? Je to furt stejný? Jsou furt ty základní disciplíny? A nebo to je prostě jako do šíře? Já myslím, že se to neustále vyvíjí a rozšiřuje a že se z umění stávají věci naprosto běžné denní, které jako potkáváme dnes a denně, a už je pak na nás, jestli to považujeme za umění a nebo ne. Už překračuje umění všechny možné druhy jiných oborů a možná zaplať pambu, že ho můžeme pozorovat v leccčem kolem nás. Ale je to velmi těžké nezorientování, no, jak jste říkal. Jako, asi bych neřekla, že jde vydat encyklopedii, kde popíšete všechny druhy umění, které existují, protože je to vlastně živelný prostor, který se neustále vyvíjí, posouvá do světa, meta světa, kryptoměn a tak dále. Věci, které my vlastně řešíme poslední dva roky a nějaký přesuny do NFT zóny a tak dále. To je něco, co prostě před 5 lety jsme netušili, že bude možný. Takže ta expanze je vlastně jako naštěstí nezadržitelná, nekonečná a možná za 50 let se na tuhle naši dobu budeme dívat na neuvěřitelně jako konzervativní, tradicionalistickou, a teď máme pocit, že po 100 letech od pisoáru neumíme rozpoznat, co umění je a není. Takže čas ukáže. Ano, to rozhodně. Tak já vám moc děkuji za váš čas. Děkuji, a budu se těšit někdy příště. Mějte se hezky. Naschledanou. To byl další díl podcastu naší platformy Magnoly, která chce motivovat svět k většímu zájmu o opomíjené skupiny obyvatel a přinášet více rozmanitosti do života. Děkujeme za vaši pozornost a sledujte Magnoly podcast i naše další aktivity.